Můj Locker 2025, jak to vypadá, pojďme se na to vrhnout. Takže první skin máme Sub-Zero MK3 a je to Epic. No. Další máme T60 Power Armor, to je z takový hry, nevím jak se to jmenuje. Další, tady máme Santa Doga, to byl prostě Icon Series na Vánoce. Další máme Slayer Juice WRLD. Asi Juice WRLD, kde zabíjí prostě nějaký příšer. Další tady máme Kapitána Jonese. To byl na Chapter 5 Season 4. Ještě vám to ukazuje. Další máme Doktora Dooma, pak Emufrost, pak Gwenpool, pak Mysterio, pak Pilverin, nevím jak se to čte. Další tady máme Shuri, jo? No, doufám, že jo. Bar Machine, pak tady máme Wastelander, Magneto. Další tady máme Ruby Shadow. Pak tady máme Poseidona, Kylo Rena, M1 Ball, WTF, Afronitu, Big Deala, neboli Okurku, Bright Rider, KCD Queen, já nevím, Kerberusa, Chaos Director, já nevím, Daigo, no dobrý, Duplicate, Dynamic, Tina, Pelinu, Fletcher, Kane, Godzilla prostě, Hades, Hero, Baymax, Jade, Jos, nevím, Catalina, Keisha, Cross, Kendo, Cora, Medusa, Megalodon, Ninja, nevím, Otago, what the fuck, Midas, Peabody, Red Jade, Ring Master, Scar, Rust, Scout, Shadow Blade Hope, to mám na sobě, The Machinist, The Night Rose, asi jo, Triblazer Tape, to je Chapter 5 Season 1, Undercover Sky, pak tady máme Valentinu a pak ještě tady máme Jolly Jacket a pak Zeus. No a teď si jdeme vrhnout na jockey, na backpack. Tak jo, první tady máme Pink, ploší, další tady máme Spinality. Jo, tady People Boy, Spinality, 9 Knives, ježiši, to se fakt štve blbě. Bichot, 4 String, Snoop, Holandci, Sulbes, Spooky Smiles, That's God Jack, nevím, Brilliant, Gatros, Kapitán Jones, Shield, Apex, Doom, Clock, nevím, Gwenpool, Katanas, Mi.O.A.B. Magnetoscape, Meowth, Lashan, Mysterious Clock, zase, Pilverin, Flash, Scales of Justice,
Shuri's Clock. Já nevím, what the fuck. Basslander's Clock. Black Coat Back. Cozy Conch. Everback. Awesome Bell Junkie. Adidas Battle Flag. Alpha Trophy. Ancestral Bloom. Avatar Cisfo. Pak tady mám Beaspa Splat. Další tady máme Back Mutant Bombs Away. Battle Royale. Black Knight Shields. Bobo. Brain Freeze. Buns. Backburner, nevím, to se pak čte úplně blbě. Chromeseed, já nevím, jak se to čte. Cloud Retro. Bude Sheer Clock. Combat, Quick. Combative, Crashed. Kadr, Carset, Marionette. Další tady máme Data Fabra. Pak tady máme Cher, Gepek, Decky, Dice Leg Backpack, Dino Deck, Double Hydra, Drayman, Dromerans Trophy, Eternal Ranked, Felon Drakens, já nevím. Mystic Junkie, Flux Silvera, Four Elements Banner, Frost Frets, Godzilla's Exospine, Gorgon, Aegis, jo to tady, Gorgonic Mech, Grim Emblem, Guffy String, Hidden Gate, Heart's Rest, Holobot Pack, Hope Star, Hordes Warville, Hunter's Lyra, Ice Blast Snow, Gratrum, já nevím. Ignition Pack možná. Jack's Price, Kata Pack, Catalina's Kickback, Crunch, Electrocrat Pack, Legends Modkit, Lil Black Heart, Lil Dilly, Loader Barrel Back, Lone Wolf, nevím, Holster, Lovelock, Lunar, Hyperjet, Lunartion, Jira, Megabot, Megalopack, Mercurial, Metalhead, Mr. Mardarda, Nana Bat, Nitro Ranked, Nigerian Tech, já nevím, Outlook, Knife Rack, Peabody's, Billy Vibe, Piñata, Brian, nevím, Pavdr, Keg, Prizet Lama, Rex Tail, Rider's Trophy, Ranked Romain, Rebels Rucksack, Red Max, Ranked, Rose of
Avarek. Dobrý. Royal Blood. Ruby Relic. Shadow Ranked. Shadow Ranked. Shadow Shroud. Shamisen Electric. Shatter Sonic. Shrine King Ray. Skeleton Keys. Skull and Crossed Sword. Skuldr. Snakebite K-Ring. Snap Exomatic. Societide Shield. Soul's Reach. Spectra Protection. Stailing Will. Sun Sang. The Beastre Chest. Doufám, že to čtu všechno správně. The Fanger. The Grand Olympus. The Kuro Kabuto. The Rebel. No Rebel. The Underworld Aegis. What the fuck? Team and the Pizza. Tomoki. Katana. Tracker Stale. Ostank. Twin Crossfire. Vanguard Star. Western Stone Shield. Jockey Tot. Jellyback. Jelly Breakers. To je všechno. Ještě se netěším. Další na pickaxe, kolik těch. No, to by asi bylo celý. Pokud chcete part 2, tak asi můžete tak za 6 odběratelů. A jo, za part 2 budou tohle a tohle. Tohle ne, protože máme tohle a dám se rovnou. A samozřejmě tohle. OK? Já se s váma loučím a čau.